Číslem 3 nejzkušenější aktér, 10letý Tapájo ze stáje Hana Veselá s Lenkou Rájovou v sedle a ještě zbývá číslo 6 sázkový favorit Sir Coral ze stáje Špaček Saverov s amatérem Janem Kovářem. Ten vstupuje v těchto chvílích do boxů, koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný sedmý dostih dnešního programu. Cena amatérských a žákovských jezdců handicap páté kategorie na 1400 metrů odstartován. Hodně divoký start do dostihu měl Sir Coral, jehož jezdec amatér Jan Kovář se ale udržel v sedle a přebírá vedení před Tapájem na třetí pozici. Následuje Angelic Beauty a za ní je pak dvojice Shake a Dark Alighieri. V čele dostihu tedy Sir Coral, favorit dostihu, otázkou je, zda je všechno v pořádku, co se týká amatéra Jana Kováře, konkrétně jestli má především nohy ve třmenech, ale je to možné, že ano, že skutečně ten divočejší start jezdec zvládl. Na druhé pozici každopádně za Sir Coralem v oblouku před cílovou rovinou Tapájo, na třetí pozici následuje Angelic Beauty, čtvrtý je tam Shake a pětici uzavírá Dark Alighieri. Aktéři budou točit do cílové roviny, do závěrečné čtyřstovky ceny amatérských a žákovských jezdců poslední položky dnešního programu. Sir Coral s amatérem Janem Kovářem v čele dostihu, na druhé pozici z vnějšku se snaží začít útočit Tapájo, třetí je tam na vnitřní bariéře Angelic Beauty, Tapájo se teď začíná přibližovat dosud vedoucímu Sir Coralovi. Posledních 150 metrů do cíle, dobrý finish ze zadu má i Dark Alighieri. Teď je to ale Tapájo v čele dostihu, Dark Alighieri se dostává na úroveň druhého Sir Corala, ale Tapájo vítězí před Dark Alighieri, třetí Sir Coral, na čtvrté pozici Shake a pátá Angelic Beauty. Viděli jsme závěrečný sedmý dostih dnešního dne, cenu amatérských a žákovských jezdců, zatím neoficiálně v tomto dostihu zaznamenal triumf nejstarší účastník, desetiletý Tapájo s amatérkou Lenkou Rájovou. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů.